Ještě máme jednu písničku, jestli chcete. A je to jedna úplně super písnička, která mě dostala, když tenkrát Marek přišel. A já vás o něco chci poprosit. Marek, myslím, že asi nemohl dospat. Máme občas takový spojení a já jsem z něho cítila hroznou nervozitu a strašný štěstí, že prostě úplně už nemůže. A proto vás prosím, jestli to teda můžu zažít s ním v tady ten moment, protože pak to bude dělat celou dobu, abyste při té písničce pomohli dělat bubeníka, protože bubny on strašně miluje. A úplně pro něho udělali, jako to byly jeho narozeniny, Vánoce, křest a cena Grammy a Oscar a všechno do jednoho. Já vám to ukážu, jak asi. Ježiš, to je vysoko. Je to vysoko. Počkej, já jsem připravený. Jdeme na to! I lidi na balkóne, pojďte tleskat! Pro Marka! Raz, dva, tři, čtyř! Někdy stávám, dotýkám se hvězd, po ránu snídám kávu a sex, když něco dělám, tak ze vším všudy chodím si po světě a je mi jedno kudy. Přes den sbírám inspiraci k noci, nejsem Bůh ví čím a Bůh ví co si. A když se hádám, tak se rovnou peru, když od života dostanu ránu, tak se nepoznávám. Když padám, tak hned vstávám. Zakopávám, ztrácím rovnováhu, život je klasik, hlavně po ránu. Ty všechno řešíš na poslední chvíli, a mně dochází síly. Něco říkám a něco sobě dusí, on si dělá, co chce a ne, co musí. Někdo se modlí, někdo topí ve víně, život je krásnej, i když trochu svině. Když padám, tak hned vstávám, pojďte s náma. Děkuji vám, mějte krásný večer a ještě ho pořádně prožeňte. Ahoj!